za Jon, sedmičku František Klíma, osmičku Zdeněk Bělík, devítku Jiří Sameš, jedenáctku Martin Sabol, třináctku Návít Pečínka, patnáctku David Zikmunda, šestnáctku Filip Kořínek, sedmnáctku Marek Maňas a s devatenáctkou Antonín Fingerhut. Na lavice připravení trojku Milan Korejza, šestku Lubomír Kučera, desítku Matěj Falta, dvanáctku Vratislav Hlaváč a čtrnáctkou nastupuje Milan Karela. Trenérem domácího týmu je Hruška Miroslav a vedoucím Karel Uhlík. Dnešní utkání budou řídit jako hlavní Jindřich Svoboda, asistent číslo 1 Václav Pudil, asistent číslo 2 Jiří Šmejkal a na celý zápas bude dohlížet delegát fotbalové asociace Milan Matějček. Přejeme vám krásnou podívanou a tak, jak jsme tady zvykem, Rejšice do toho! Nové kontakty a nové lidi. Jsi ten, kdo nepřežívá, ale žije. Jsi člověk, který ocení svobodu při práci. Člověk, který rád komunikuje, diskutuje, oponuje, argumentuje a občas chybuje. Jsi člověk, který se rád směje. Tak co ty na to, kámo? Možno, mělo by se to zapít. Správně, jdeme jednou? Já na jednou, na jednu. A chodit nemusíme nikam. Ty máš ještě Ondra Šovku? Tak jednu přihraj. Ondra Šovka! Hej, klemte to tak vychutnáve, jo? Víš, je to Ondra Šovka, ne? Tak ti mi z toho fandění nějak vyskl v krku. A skočit pro pivo to už asi nestihnu. Tam jsi chodil, když už začnou hrát. Kde jsi Ondra Šovku? Po těch bublinkách se fandí ani tě hrdlo nerozvolí. Fakt ještě máš? Super, tak přihraj! Ondra Šovka! No, už nastupuju. A se předvedte, borci, rozvlastnil v poločase Ondra Šovku. Zaváleli, co říkáš? Tož bá, dalo se na to koukat. Ale ty se nedáš poslouchat, jak chrapleš. Na, mám tu poslední flašu, vem si ještě, to tě postaví na nohy. Prima, ty máš ještě Ondra Šovku, přihraj sem! Ondra Šovka! A za týden si to dáme znovu s Ondra Šovkou, ne? Super! Co to máš? Tohle pivo neznám, ukáž. To není pivo, ty hloupé, nakopanou jak přece lepší s čistou hlavou, to je Ondra Šovka, ne? Pojď! Pro všechny příznivce vrcholové kopané, Sigma Olomouc, Baník Ostrava, 1-0. Konečný výsledek. Thank you.
Ale to je bomba, to je super. Tak to je bomba, to je super.
Tak jsem si to auto jakoby, ne moje, ale čo jsem si jenom prostě tady. A pozorně jsem se napadl, jestli jsem jdu přes to. Ah!
Slyšel?
jsem pracoval s ní. Já jsem řezal motorku, já jsem byl v lese, já jsem to neslyšel. A pak jsem si do Hofium doma o 50 pirů, říkám, tak on pak zavolal. To byl pro Vajku, víš? Co to máme doma za praktiky, vole, ty máme takový štěstí. Stop! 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 Stop!
Číslem 11 Martin Sabol. Stav utkání 0-0. Tak jsem tam byl na burgu. Výborný. A to, že jsme tam byli v kole, neměl jsme nějaký, jakoby... Asi tak od cigáru. A nejlepší burgery mají stejně, ale bylo by v tom stánku dřevěný. Moje řeč, a nebo v železe v tom stánku. Není na to, když tam je ten dva roky přepálenej kuk, vole, jako jenom dolejvaj, vole. To je vlastně nejlepší burger, vole. Si pamatuju, že na autobuse na Rožínku.
a tam opečená se kráva. Jo, to jo, to už je. Ty se nevěděl, že to máš koupení,
víš, protože jinak když jít tak Ale viděl, jak se to všechno malo. Skočilo vole před něj. A jak to? Taky si to není penalt. To je horký, ale jo. To má proto si tady na to nechutá. Ty vůbec jsi se těšil na pivo? Musí vytáhnout romantickou otázku a nové čumy. Jo. Tak jo. To je hezký, ale... Nemám, že se tváří tak romanticky. Postavíte, postavíte. V 34. minutě máme změnu stavu utkání. SK Rejšice, SK Posázadan Pořečí nad Sázavou. Hosté se ujímají vedení. Z pokutového kopu střelil branku hráč číslem 7 Michal Bohata. Stav utkání SK Rejšice, SK Posázadan Pořečí nad Sázavou 0-1. Ale jak ti můžu dobit, no, ne, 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 ne,
jo. Postující tým ve 38. minutě střídá. Odchází hráč číslem 12, což je Jaroslav Zíry, a nastupuje hráč číslem 4, Vojtěch Balata. Co to je? Kráty první mají vzhodný interzor. Tam byla potřeba, ale to bylo nebo to bylo bezpečný. Já si že půjdu ještě techniky mu tím na pivo. To bude stíhat. Léta, zkušenosti a praxe. Co s rodinou byli? Včera Niky vypadal, víc? Tomáš kafe za 2 koruny, vole. Pane, jaká to Yeah.
44. minuta druhou žlutou kartu v utkání dostává opět domácí hráč číslem 9 Jiří Sameš. Skončil nám první poločas 22. kola Ondrášovka, krajský Přebor Středočeského kraje. Hlavní rozhodčí Jindřich Solvorá ho ukončil za stavu SK Rejšice, SK Posázavan Vantořiči nad Sázavou 0-1. Branku střelil z pokutového kopu hráč číslo 7 ulicního týmu Michal Bohata. Ale nevím, já jsem za ní neviděl. Z druhé strany taky ho nevidím. Ale pak klobása tady neměl. Dneska.
Vy jste to včera? Teďka, dneska? Ne, dneska ne. Ale co chceš to? Znám, že chci opět tu. Oboje. Tak si to hande. A nyní žádám diváků, aby si připravili své biletiny a hlavní sponzor dnešního utkání Pneuboráče pro nás připravil 3 ceny v tombole, které jsou vyzvednuty u mě v rozhlasu. A třetí získává tombolenka, respektive biletin číslo, které dlouho nosil hráč s číslem 6. Takže 6. třetí cena od Pneuboráček na dnešním utkání krajského přeboru. Takže žádáme majitele biletinu s číslem 6, aby si přišel pro třetí cenu v tombole, které požádá Pneuboráček. Takže nikdo nemáte šestku, ještě malou chvíli počkáme. Takže mezi tím oznámím, že byl vylosován na druhé ceně Pneuboráček v dnešní tombole číslo a majitel biletinu 27. 27. 27. Ano, a tady dojte se šestkou, že? Ano, tak. Děvčata tady máte, výborně šestka, takže vidíte první vítězové a ještě čekáme na 27. A to je Karel dlouholetý fanoušek SK Renšice, chlapec, který překonal přírodu, dostavil matematicko-fyzikální zákon na hlavu. Karle, 27, tak prosím. A ještě tu máme první cenu, to je pro tebe, všechno. Ještě tu máme první cenu a to vyhrává biletným číslem 17. Kdo máte 17, tak si přijďte pro první cenu od Pneuboráček. Jinak, co se týká zápasu, sledujete v podstatě vyrovnané utkání, hosté se ujali vedení z pokutového kopu, takže stav utkání SK Renšice, SK Posázavem, Pořičí nad Sázavou je v poločase zatím 0-1. Budu opakovat výsledek dnešního utkání první ligy. Sigma Olomouc porazila Baník Ostrava 1-0. Tady poločasové výsledky, takže Slovácko vede nad Duklou 2-0. Bohemians hraje s Jihlavou 0-0, což jsou zatím dva průběžné výsledky. Z druhé ligy je tady utkání o postupujícího Příbram vede nad Hradcem 2-0.
I samozřejmě pro ty diváky, kteří mají vlastní bulletin a znají výsledky, respektive tabulku krajského přeboru Středočeského kraje, tak náš soupeř SK Posázavá na Peříči nad Sázavou v současné době je na druhém místě s počtem 47 bodů a mají ztrátu jednoho bodu na našeho účastníka z našeho okresu Horky nad Jizou. SK Rejšice jako domácí tým v letošní sezóně zatím nemá výsledkové takové výsledky, na jaké jsme zvyklí, ale SK Rejšice bojuje a v současné době je na 15. místě tabulky Středočeského krajského přeboru s počtem 19 bodů a ztrátu na týmy, které jsou před ním od 11. místa je 6, 5, 4 a 3 body. Takže ještě stále vyhrálo minimálně s tímto utkáním 9 zápasů a věříme, že SK Rejšice ještě v letošní sezóně budou bodovat a teprou se o setrvání soutěži, kterou hrají již několik let. Proto žádám všechny diváky, aby ve druhém poločase fandili SK Rejšice do toho, protože stále ještě je o co hrát. Mezi 18. a 19. vám budu hrát výbornou muziku. Rozhodně se můžete těšit na Ingrid nebo Avicii a chybět nebude ani Marky Mark a Prince Idle Joe. Určitě buďte s námi. Hliníci, férový dodavatel zemního plynu, výhodné ceny, jasné smlouvy a individuální přístup. Prostřište rodinu hliníku i vy. www.hliníci.cz Klub R66 v Liberci u Vlakáče. Stylové prostředí, živé koncerty a hlavně pořádný rokový nářez. Tak koukni na Facebook R66 nebo internet. Apartments MB, opravdový specialist na pronájmy v Mladé Boleslavi. Nájemné pravidelně a včas, hlídáme spotřeby energií a stav vaší nemovitosti. Pronajímejte s námi ve starosti. www.apartmentsmb.cz Těsíš se modré obrazovky, prasklého displeje, nebo toho, že tvůj počítač prostě nenaběhnul? Připadáš si jako ve špatným snu? Panikaříš, protože už máš počítač po záruce? Apex Computer to vyřeší. Rychle. Apex Computer. Servis počítačů, notebooků a tiskáren. Mladá Boleslav, Neudova 600. Apex Computer. Jistota stále spolupráce. www.apexcomputer.cz Radio Kiss. Počasí. Neděle nabídne skoro jasno až polojasno při přechodně zvětšené oblačnosti ojedinělé přehánky a nebo bouřky. Vád bude slabý proměnlivý vítr o rychlostech od 1 do 4 metrů za vteřinu. V Boleslavi, Kolíně i v Pardubicích naměříme 25 stupňů. Na Kissu pokračuje Kiss Active Weekend. Já jsem David Klesa, posílá vám Jerry Hopperu. To nejlepší od 90. let. Kiss.
Vypni pivo, ty hloupé, nakopanou, jak se chce lepší s čistou hlavou, to je Ondrášovka, ne? Skočtní. To je síla. Přihraj ještě jednu. Ondrášovka! Ondrášovka, nakopne tě. A jdeme na to! Ondrášovka, ne? Jedni morci! Zahájen druhý poločas, oba týmy nastoupili nezměněných sestavách z prvního poločasu. Oská Rejšice proti Oská Posázan Pořeči nad Sázanou, stav utkání 0-1. On si hraje.
Ježíša. Ježíša se prohrává 1-0. Pěkný penalty. Ale oni jsou lepší. Ketchup na toho chci.
Domácí zasluhuje náš potlesk. Tak to je na druhý, jo. Pavla říkala včera, co se jedná. Yeah.
Domácí tým střídá a v 61. minutě odchází s číslem 17 Marek Maňas a nastupuje s číslem 10 Matěj Falta. Dnešní utkání přihlíží 67 platících diváků. 67 platících diváků. Pro všichni, kteří platili, děkujeme. Zraněný hráč a střelec jediného gólu číslem 7 Michal
Bohata a nastoupil hráč číslem 9 Petr Havlíček. Omlouváme se ještě jednou střídání hostů. Děkujeme. Tlačíme! Kurva! Hej mu to! Je to! Je to! Je to! Jo. Ale štěnice. Je to jsou taky, boj tak si hodně, jo. Pane! Pane! Proč tam chodil? Ty jsi tam na hovno! Jo. Máme, fuj! Máme první rade. V 70. minutě domácí tým střídá z hřiště Opolští hráč číslem 15 David Zikmunda a nastupuje hráč číslem 14 Juan Karela. 70. minuta. Bylo.
čas měl. A já jsem říkal, že smíkli, takže já ví, ale zaplatili mi spadit. Hostující tým střídá v 72. minutě, hřiště opustil hráč číslem 10 Jakub Trpišovský a nastoupil hráč s číslem 11 Ondřej Páv. Zahrajte si přesně, kurva! Přesně nahrát! Honto, Honto, ne! Ne! Jesle!
Dobrý jsem chvál. Pážo, pážo! Ty hajzle, vole! Se na to bude dráž. V 77. minutě domácí tým opouští hráč číslo 8 Zdeněk Bělík a nastupuje hráč číslo 6 Lubomír Kučera. Nebyl má tady každý den, také hosté střídají. Ještě opustil hráč s číslem 8, je Dominik Rejhorn a nastupuje hráč číslem 15, Tomáš Hříva. Kuře, šlapem, šlapem, kuci ještě! Kuci, zkusíme to! Jenom, že to byl, to máš, jsme manipulovat, že jo, ty výherní čísla. Zahrajte si ji, kurva! Hledáš?
Špek, vole. Nebo pivo. A nebo pivo. Máme! Odeš! Odeš! Můžeš už špeku? Au! Au! Co ti musíme rozpozorňovat, ty vole? Mám bejt, aby ti něco vrátí. Ty to putno. Já budu odzvěl, on tam je tu pál. Nechcete, co? Kdyby tady náš táta, ty vole, prostě. Ule, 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 ule. Ty chmává. To tam asi čumě, vole, co tam jste pozvali za pána. Fak, ty demony, jo. Možná, že už má sedačku na hlavě, vole. Myslíš, že chodí? Podle rozhodčího, lajnovýho, vole. Ale musíme to, kluci! Musíme to, ale! Kučo, šlapene! Chceš tam kluku, tak mákne! Se střídání se nám rozprete kytel, také domáci z 82. minutě střídají. Odchází hráč číslem 9, Jiří Sameš. A přichází hráč číslem 3, Milan Korejza. Takže mladý Roman má rovnou sámu, jo.
Ale jakoby jinou filmu. A oni dostali... A ne na žádný! No paní kolej. Jo, toho jo! Jedno, čo mi se bude, čo mi? Ty vole, debil! To je co tam děláš, volák? Potrestejte, kluci, je to volák! To je debil, panové. To by děli panovek, ty vole. Taktické střídání v 89. minutě, odchází hostující hráč s číslem 14, jestli dobře vidím. Ano, 14, což je Martin Jiša. A nastupuje hráč s číslem 17, Zdeněk Hašek. Hlavní rozhodčí nastavuje 2 minuty. Vyžijte to, kuci! Pojď! Pojď! Pojď!
Máme! Máme! Bez faulu. Skončilo nám utkání 22. kola. Ondrášovka Krajský Přebor Středočeského kraje. Postálejšice ostát po Sázavém Poříči nad Sázavou 0-1. Děkujeme oběma týmům za předvedenou hru a přejeme jim do dalších bojů hodně úspěchů a co jim daří. Děkujeme také rozhodčím v čele za mým Jindřichem Svobodou, asistentu Václavem Podílem a Jiřím Šmejkalem a delegát svazu Milan Matějček. Ještě jednou, Hrejšice Poříčí nad Sázavou 0-1. A teplou ještě ke všemu. Celou dobu jsem to tady měl v podpadě, aby to měl teplý. Dobré, ne? Je blbý, já když jsem trénoval, tak to rozmezí toho věku jsem měl větší a je to že pak ti mají roky ti vejdou, pak je to zase, co tam plácáš a prostě jak říkáš ty, no, mít nějaký starší a pak zase s tým mám s každým, co musí pracovat, přesně tak.
Doufám. Tak to je, já neříkám, že to jdu, jako do toho jdu na 100%, ale jako myslel jsem na to, víš, to dokáží, já mě to zabere hodně času.